Ahoj, já jsem Ana a vítám tě u dalšího rozhovoru Refresheru. Jeho celou verzi si v rámci předplatného Refresher Plus můžeš pustit na našem webu. Hostem dnešního rozhovoru je kouč osobního rozvoje a terapeut Pavel Moric. Dobrý den, moc vás tady vítám. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já už jsem teda řekla, že jste terapeut a jste kouč. Jaký je rozdíl mezi těma dvěma funkcemi, pozicemi? Kdybych to měl vzít nějak úplně jako jednoduše, tak si myslím, že kouč je povrchnější, ale ty nemyslím, jako, že to. Ale ne, neumí pracovat samozřejmě třeba pro mě z osobní zkušenosti s nějakou vrstvou jako traumatu. Má sadu jako chytrých otázek, někam směřuje vaši pozornost. Dobrý, myslím, že e, terapie je pro mě osobně jenom jako nějaký propracovanější a sofistikovanější způsob, který má jako víc nástrojů pracovat s nějakým hlubším zraněním než prostě koučování. Ne, já jsem se... a, ale ta fůze těch dvou mi přijde fantastická. No já jsem se zatkala, uh, hodněkrát s názorem, uh, že spousta lidí dochází na terapii kvůli lidem, kteří by na ní nikdy nešli. <laughs> tak jaký máte názor na tady tadytství? Te... Myslíte si, že terapie uh, je něco, co by třeba měl podstoupit každý, nebo opravdu je tam tady ta teze? Ještě že... jednou ta otázka. Vy jste řekla, že na terapii, jak to bylo? No, že spousta lidí uh, chodí na terapii řešit vlastně vztahy třeba s lidma. Který primárně by na tu terapii měl Rozumím. jít a nikdy tam nedojdou. Má jde na terapii, ale jako problém má Karel. Když to Jasně, tak to, no jako nebo to... jakože prostě, jo. třeba nevím, řeším problémy uh, se svým rodičem, který by, jako by potřeboval na tu terapii jít, ale nikdy tam nepůjde. A jo. já ty problémy jdu řešit, protože tam jdu já. No, protože vám vlastně někde, vám jako vadí, že máte vztah s těma rodičema, jaký máte. Ono mm -mm. tátovi s mámou to jako nevadí, prostě Jasně. mají holku doma, když to, já to mm -hmm. budu dneska tak zjednodušovat. Jeho, Řekla jste, že máme hoďku, takže pojedeme bomby. <Pojedeme. <laughs> <To nema. laughs> uh, tak, uh, takže táta s mámou problém nemají, má to prostě citlivá dcerka, což je v pořádku, tak to jde řešit. Jde vlastně řešit svůj způsob stahování se k ním a tu nepohodu, co s nimi jako zažívá. Fantastický by bylo, kdyby rodinám se otevřeli srdce a hlavy a šli si tam všichni popovídat a třeba by vyvětrali nějaký prostě téma, co jim tam uh, dlouhou dobu dělá nějakou nepohodu, no, Tak to říkáte dobře. Ale je tady ještě taková věc prostě z hlubokého komunismu, že kdo jde k někam k psychologovi a terapeutovi, tak je vlastně trochu blázen, takže má problémy, takže bychom se mohli stydět, takže nepůjde. No. no, já právě jsem uh, si říkala, že mladší, uh, mladší generace je tady tomu tématu duševního zdraví obecně mnohem víc otevřená než třeba právě generace našich, nevím, rodičů, prarodičů. Tak uh, vnímáte to taky, že to pomalu přestává být tabu a proč si myslíte, že to tak dlouho tabu vlastně bylo? Super, otázka, takže jednička, že to přestává? Jo, přestává, protože lidi, čím tato doba, jak se urychlila a všechny ty tempa, spěchy, stresy, to, tak oni jako vidějí, že existují asi jako lepší nástroje na to, jak si pomoct, než že to budou vymýšlet s kamarádem v hospodě takže se tomu otvírají a hlavně, jak ty sociální sítě a všechno propojené, lidi o tom mluví, on mi pomohl tamhle, ten mi doporučuje tohle, tak samozřejmě i ty zatvrzelejší konzervy časem řeknou, tak já to vyzkouším, když to pomohli Pepíkovi a Toníkovi, tak si to prostě taky půjdu jako vyzkoušet. Tak tohle je jedna věc a ta druhá byla... Proč to bylo tak dlouho takový tabu? No, protože si myslím, že vůbec jako historicky lidi dřív přišli jako na pole a tam dřeli od rána do večera a pak si dali u svíčky jako nějaký chleba a možná nějaký sex nebo něco a šli spát. Že to bylo takový, vlastně, že to bylo takový koncept jakoby přežití, vlastně, když to tak zjednoduším. Časem a časem, když vzniklo uh, nějaká modernizace a vzniklo něco jako volný čas, který dřív vlastně jako nebyl, tak lidi možná začali uh, mít prostor pro to zkoumat, jak se má, co cítí, jestli je to vůbec jako ono, co žijou a tak dále. Takže myslím, že to že ta doba přinesla víc prostoru, takže jsme najednou se mohli jako rozlížet, jestli to, co žiju, je fakt jako ono, a jestli ne, tak kdo by mi s tím mohl jako pomoct. Předtím to bylo tak trochu jako daný. A čím víc dozadu, tak nevolníci a tak dále, tak to bylo myslím. hodně narýsované. No, jako. právě ale pocit, že se v souvislosti s tím, že vlastně třeba ta generace Z hodně řeší duševní zdraví, setkávám i jako s názory, že vy jste hrozný sněhový vločky, vy jste strašně jako křehký, vy se ze všeho hrozně hroutíte. Tak máte pocit, že opravdu ta mladší generace jako je křehčí a náchylnější než ty předchozí generace, nebo jenom, že si vlastně uvědomuje tady ty všechny věci? Já myslím, že taká fůze těch věcí, jo že jsou míň odolný, mi přijde, že fakt stačí něco a drobnost a hned si píšu na Instagram a říznu se do ruky, že s teenagerama leta jako dělám, tak je, tam tahle míra odolnosti, ale tak je tam míra na druhé straně větší citlivosti a zároveň v těch starších generacích jako větší necitlivosti. Tam mm -hmm. oni vyrostli, nebo paušálně ta společnost, v míň citlivým rodinem, myslím, jako zázemí a úplně se ignorovaly některé vývojové potřeby těch, těch dětí, to znamená, že prostě necháme v dítě vyřvát, ono prostě dá pokoj, šílený vlastně věci, hmm. který které samozřejmě udělají, že ta vaše citlivost jako si udělá nějakou krustu, takže jste nedostupná nějakému prožívání a spoustu věcí vlastně jako vydržíte nebo si na ně zvyknete. A ten druhý extrém je právě vlastně nějaká zvýšená, nevím, třeba až úplná jako přecitlivělost na všechno, že se mi odchlípne kousek nechtu a vlastně už musím mít na psychiatrii, říká se tomu frustrační tolerance, kterou máme každou, každý jako jinou a ta určuje vlastně uh, tu míru jako ty naší jako odolnosti. Já myslím, že právě třeba uh, ještě taková věc, která je taky typická pro mladou generaci, když už řeší psychický zdraví, tak je užívání nějakých jako psychofarmak velmi hmm. často. Já Myslím, že teda jako uh, určitý třeba antidepresiva a podobně, že v nějakých případech to může být jako velmi nápomocný, hmm. ale může se to i velmi snadno zneužívat. Tak uh, jak moc velký problém je vlastně užívání všech možných jako látek? Nemyslím, jenom, uh, nemyslím tím teďka jenom třeba antidepresiva, ale myslím i takový ty lajky typu jako neuról, uh, a podobně. Nějak. Já si myslím, že jste v té vaší bezvadné otázce jako částečně vlastně dala i dobrou odpověď, že m, přesně jsou situace, kde jo, ale pokud to začne jako přesluhovat, nebo ne, my to použijeme nějakou berličku, místo toho, aby jsme zvedli zadek a začali uh, s nějakou mírou nepohodlí se učit pracovat jako sami a furt si něco jako lupném. tak samozřejmě z toho se stává nějaký lifestyle a vybere si to nějakou daň v podobě vlastně naší neschopnosti řešit to jinak, než že si něco lupnu. A um, když, když vidím vlastně uh, někdy mladí lidi, jak se předání v tom, kolik toho jedí a co si dávají a píšou si o tom na Instagramu, mm. tak to vlastně jako dost smutný, ale um, jako kdyby některý lidi neměli čas se zabývat jinou alternativou než tou instantní, tohle si vezmu a hned to zafunguje. Mm. Něco mě bolí, tak růžový překvapení a budeme jako dobře. Že vlastně, jak je ta doba rychlá, tak si někteří lidi nechtějí vůbec jako vyšívat s tím, že by šli po nějakých příčinách. Proč mi takhle je? Proč se tohle opakuje? Proč se mi tohle to objevuje? Prostě jenom svítí kontrolka, přelepit, vypnout, nějak utlumit. Myslím, že jenom proto, že až za delší dobu budou přicházet nějaký následky té věci a myslím, že i jako fyzický, že to může dělat některé věci, můžou mít nějaký vedlejší efekt, Jaký třeba? Tak já si myslím, že to jako vyčerpává. Já nejsem žádný mm -hmm. jako doktor, ale mám pocit, když jsem takhle si četl třeba uh, nějaký jednoduchý jako úvahy nebo i studie o tom, jak to, nevím, vaše ledviny a játra z toho nejsou úplně jako třeba jako nadšený nebo jako žaludek. Mm -hmm. uh, nebo to, to, že někde jako odstřihnete nějaký receptory, cejtění od něčeho, tak možná potom a slumujete nějakou vaši jako, citlivost, tak prostě o tom jste taková zomí, že cítíte méně i radost a některých jako smysluplných věcí. Mm -hmm. Takže že někdy to nevypíná jenom ten okruh toho, co je nepříjemný, ale celkově všechno. nás to jako prostě všechno. No. Tak to myslím, že není jako dobrý efekt, no, dlouhodobě. Hmm. No tak ono jako samozřejmě užívání nějakých jako léků, to je obrovský rozsáhlý téma a je to potom i nejenom na mladou generaci, ale zase potom třeba generace jako hmm. dnešních jako seniorek, seniorů, ty zase se často potýkají jako s tím, že berou třeba prášky jako na spaní a takhle. Taky tam vznikají nějaký závislosti, hmm. takže jakoby to asi je taková jako dost složitá. Jo, jo, ty, právě, ony, tyhle ty věci, Oni totiž otvírají ty hlubší a hlubší témata, jak lidi dlouhodobě se sebou zacházejí a tam se v tom hrabat uh, jako na to není vlastně jako čas, trpělivost, jsem zvyklá to dělat takhle a tak dále. Celá jako sada věcí, který, takový firewally, který vlastně lidem brání uh, do toho jako nějak pronikat, ale abychom je jako nevočerňovali, že společnost je jenom taková, je spoustu lidí, kteří ale se s tím dávají práci. Mm -hmm jdou touhletou cestou. A je zajímavý, že když ty rodině je aspoň jeden článek, který nějakou takovou alternativu buduje, že tak může někdy jako pozitivně v tom nejlepším jako nakazit tím nebo inspirovat mm -hmm. ty ostatní, jo? že to někdy jako tukne do té vaší konzervy, že furt nemusíte hltat tohle, že si místo toho uděláte, nevím, bylinkový čaj nebo zjistíte, že modrý světlo si pouště do hlavy na noc, ne, není to nejlepší, že, že prostě ty inspirativní prvky, které se probouzejí v těch rodinných celcích, můžou dělat nějakou osvětu. Můj táta, je 84 a nikdy si nic jako nebral, ale naučil jsem ho jíst prostě určitý typ kolagenu, aby mohl hejbat svýma kolínkama. A protože s tím zažil nějaký nepatrný posun, tak se to naučil, že každý den tohle si jako dá. Ale cokoliv jako dalšího, to, to už je moc, to už přece jako, to to zvládnu, ne? Jako člověk musí do hrobu zhuntované a tak keci. se musím dívat na to, jak mi můj tatík chřadne celkem jako bezmocně, protože moje pole působnosti na to nestačí. No, no se hodně mluví třeba o krizi středního věku, která nastává zhruba třeba okolo 50. Uh -huh. Ale existuje tady i krize takových jako čtvrtinového věku, která nastává okolo třeba 25. roku uh -huh. života. Uh -huh. Já to třeba dost vnímám i jako ve svém okolí, že mám pocit, že přesně v tady tom věku člověk tak jako nevíce je ten normál, protože. Jedna strana, žije je furt prostě, hmm. jak kdyby byly na střední, jedna strana už zakládá rodiny, další Aha. lidi jako jdou studovat doktorát, někdo se vrhá jako do full timeové práce. A často se v tom člověk může ztratit, co vlastně jako teďka má dělat a zažívá takovou osobní krizi. Tak je tady z toho vyloženě nějaký jako psychologický termín a jak se s tím třeba dá pracovat. To slyším poprvé, ale velmi dává smysl a tak, jak se to popsala, je super si to vlastně jako uvědomit, že každý ten věk nese aha, tohle je věk, kdy se učím chodit, aha, to je věk, kdy stříhám nějakou pupeční šňůru a jdu z domova, aha, to je věk, kdy bych chtěl rodinu, aha, to je věk, kdy už jsem se naučil sebe zajišťovat a je tady něco v životě dál. Mně přijde, že by lidi ve věku, když přijdou a najednou trošku zjistí, že jsou, že nějaká krize nebo nějaká nepohoda jako navštěvuje, já osobně dělám to, že se vlastně zastavuju se svým notýskem, meditací, čímkoliv samotou a jako zkoumám vlastně, kde jsem, co se děje, protože bych nechtěl jako někam opřít žebřík a po letech zjistit, že to byla jako blbá zeď. Takže ty schůzky se sebou vlastně a nějaký sebedotazování a zkoumání i nějakých hlubších potřeb dělá to a dobrých rozhovorů, že lidi Mají potenciál strávit ve slepý ulice méně času, protože mm. se konfrontuju, protože se ptám, ale je hrozně dobrý, že existuje švédský stůl mladý, který e, tamhle Nikael do Austrálie, ten prostě je, e, ten hraje fur počítačový hry, e, tenhle ten prostě dělá brigádníka, tenhle ten. A já se tak jako koukám, aha, tak um, a co tě k tomu vede? A te, mm. No a už mě to tady nebavilo v Čechách, ty lidi jsou takový přízemní. A co tebe, Hele, kámo, mě úplně vadí svět, já se potřebuji uzavřít do sebe a vy se že všechno nenapadne jenom vás vevnitř, mohlo by, že je dobrý dělat takovou fúzi toho, jaký možnosti vidím venku, protože některá z nich rozrezonuje to, co mi je blízký, klidně na nějaký čas, a může inspirovat i nějaký moje jako hloubání, bádání u notýzku. Takže pro mě je vždycky nejlepší spojovat ty vnitřní procesy i s tou inspirací vlastně jako zvenku. A to, jak se to pojmenovala čtvrtinová jako to, generace s krizičkou, to mi přišlo jako hezky. No mně přijde právě, že to je takový jako divný věk, ve kterým ty lidi vypadnou z nějakého určitého jako systému, kde do, do posud všem lidem by bylo říkáno, teď musíš splnit tady ty cíle a najednou je to tak jako na vás a říkáte si, tak, tak co teda prostě? Já, Já bych všem těm lidem chtěl vlastně říct, že součástí toho Projít tímhle tím průduchem evolučním je právě pocit ztracenosti, zmatek, mm -hmm. divnost. A všem bych chtěl říct, hele, seš úplně OK, že tohle cítíš, protože to je součást té obrozenosti toho, že to přijde. Že to není jenom jako silky smut, že si tě někdo jako, teď v kalendáři škola střední, tohle je kapesní no. a teďka seš najednou tady a teď to pokračuje, jsou jenom nový notičky. Že právě jako součástí toho je, že jako někam narazíme a řekneme, tady staré věci nefungují. Cítím se divně. A, co budu dělat? Ale tohle, když se pod tím jenom nehroutím, začne být nějaká plodná půda. Tak co s tím budu dělat? Jakou má možnost? Co s tím dělá Karel? Prostě pojďme si povídat, pustit si něco a tak dále. A je to celý proces vlastně jako dobrodružního objevování, co teda se mnou chci udělat. No, vy jste tady zmiňoval trošku nějaký, jako, les, co jsme tady nať terapie, říkal se nějaký nástroje přesně pozorovat, jako co se děje ve mně a mapovat to, co se děje okolo mě, nějaký vypisování, ale kdybychom to měli uh, nějak um, lehce zaobalit do nějakého takového momentu, kdy teda začít, jak začít s tím, že když se cítím blbě, cítím, že jsem v nějaký krizi, co jsou takové ty první ústřední body, které já můžu udělat, aby mi teda mohlo začít být lépe. Je to vypisovat si ty myšlenky, je to začít s nějakou meditací, já že každému pomůže něco jiného, ale jak byste to třeba zobecnil uh, do nějakého jako bych, balíčku? Pokud lidé, pokud lidi mají prostředky na to, že můžou si o těchto stavech jít povídat s nějakým profíkem, kterým bude blízký, mm. že to nebude nějaká mluvící hlava, kde dám peníze a další. Mm. Bude, bude tam, že to si sedne, tak bych to těm lidem jako doporučoval. Mít nějakého mentora na nějaký čas, nějakého průvodce, zkušenějšího, kdo s tím životem je trochu dál, s kým můžu sdílet i velmi jako intimní části jako sebe, kde jsem nějaký jako obnažený, kde se stydím, co mi ten život teď dělá, co se sebou zažívám, kde jsem zamrzlej, kde bych naopak mám jako hrozně touhy a nevím, co s ním mám dělat. Chci dělat všechno vyzkoušet. <laughs> Myslím, že je moc hezký mít někoho, nejenom kdo mi bude, ne o tom, jako, že mi někdo bude říkat, co mám dělat, ale s kým můžu nějak hezky a po svým a ve svém rytmu objevovat, co za těma letouhama je, co je za touhle lekcí života, Uh, aha, tady je někdo, kdo mě dokonce poslouchá. To, to už je velmi léčivý, mm -hmm. si vlastně uvědomit, kolik lidí nás v životě jako skutečně poslouchá, že si s ním dáte takhle vodu a má hoďku a půl jako času fakt ptát, Jako to, protože to je většinou ha, dobrý. Zeptáme se, jak se máme a uh, už nás to skoro nebaví. Takže myslím, že může být velmi zajímavý pro spoustu teenagerů nebo i těch 25. A tak asi pro, ka, pro kohokoliv Pro kohokoliv, jasně, já jsem si zapeknutý, <laughs> že jsme u těch pětadvaceti. <laughs> no jasně, ale tak jako tohle může být asi... Že vám fakt někdo jako naslouchá a do třech vět vám hned jako nedává radu, nebo už se podívá na hodinky, že už je čas jít, nebo začne mm -hmm. vyprávět o sobě. To už je jako velký jako léčivý potenciál. Takže to mi přijde jako dobrý, uh, najít někoho, kdo mi může průvodcovat a někam jako svítit na mý cestě. Mm -hmm to mi přijde jako jedno důležité. A pokud člověk nemá možnost třeba jít na terapii, ať už jako z nějakých, a asi většinou by to byly finanční důvody, jo, to já si myslím, myslím, že to je, to je důvod. nebo jako dostupnost té Tak obecně. už naštěstí na těch sociálních sítích nebo na YouTube je vlastně jako spoustu věcí, spoustu terapeutů, spoustu jako témat vlastně jako zdarma. Uh -huh. Takže já když tam budu zadávat nějaký klíčový slova, který já identifiku a pojmenuju sobě a budu to zadávat do toho prohlížeče, oni mi budou vypadávat nějaký lidi, Muži, ženy, někdo prostě, a já budu hledat něco, co mi sedí, co mě rezonuje. Řeknu, jo, tahle milá, jo, tenhle sympatiák, to já si poslechnu. Aha, tady je druhý díl. Aha, on ještě vydal knížku. Uh -huh. Jo, takže knížky, YouTube a tak dále, může být takové jako průvodce, takové jako v této podobě. A třeba v té práci sám se sebou? To mm -hmm. může být třeba nějaký vypisování si těch pocitů nebo nějaká meditace, co jsou takové jo, jo, jako důležité tak věci. Super. Mě pomáhal vlastně, a to doporučuji jako lidem, aby zkusili tak nějaký pobyt v přírodě, ne, tady mezi asfaltem a betonem. <hý> a právě si vzít takhle jako notísek, mít nějaký jako čas, který není na půl hoďky, a vzít si teplý v oblečení, čaj do termosky, někam vyrazit, kde budu bez nějakých těch. Ono chvilku to může být nepříjemný, že nemám dopaminek z, něj, z nějakého instáče, ale po čase se to může dostat do něčeho, že stromy vás nesoudějí, může tam být příjemně. A vy si vlastně jako učíte dělat si to pro sebe jako hezký. Myslím, že je důležitý, aby lidi, když jim není dobře, aby se k sobě chovali hezky, aby si dali jako nějakou péči, aby jako nebyli naštvaný a ještě se jako linčovali. Mm. A podívej, jak tě je, pan poslás, ubožák. Mm. Buďte na sebe hodný, protože v té sebelásce, v tom prostoru se vlastně něco v nás může uvolnit a říct, Aha, je o zájem. Aha, tady se někdo chce dozvědět, jak mi je. Takže takhle. Já myslím, že právě dnešní dobu hodně definuje ta uh, obecně závislost na technologiích a ty sociální sítě. Tak vnímáte na tady tom celém i nějaký pozitiva, nebo to je jenom vlastně negativu pro ne, tu to, lidskou psychiku? <laughs> Máte dobrou otázku a hned dáte tu odpověď. říká, to může být sama. Ne, dobře to říkáte. <laughs> uh, ne, to je dobrý, tak jste moudrá mladá žena. Hezký. Uh, je to tak, no. Uh, jako musíme být někdy trochu popelky toho jako bullshitu a odpadu je tam spoustu, protože se všichni tají o pozornost a lajky těch druhých, nebo tak, jak to vypadá. Takže najít, hledat ten smysl, plný obsah, který tam je, je určitě hodnotný. musím mít ten záměr nejenom takhle dělat. Ale to je taky dobrý zkusit, protože já věřím, že všechny tyhle zkušenosti jsou jaký kalibrační. Že jako vy potřebujete vysmažit 12 hodin na nějaký videohře, já mám červený oči, skoro tady žlutý flech, já jsem nešel ani na záchod ab, abych se jako uvědomil, jo, tohle Pavlíku je to, co chceš žít a já mm, ještě zítra si to dám. No tak jo. Aby jsme jako měli různý typy zkušenosti a cítili, co se s náma nejenom při tom, když jsme jako nějak vystřelený, ale i potom jako uh, děje. Takže to, že se lidi umějí ve vteřině propojit, to, že můžou sdílet věci, to, že máte nekonečně inspirace jako zdarma, která nikdy nedojde, to všechno je dobrý, ale pokud v tom nebudu ukázněný v tom přístupu s těma sociálníma sítěma, tak mě to jako sežere a mám jenom další závislost. Prostě. No já vnímám vlastně, že se hodně řeší to, že se lidi třeba porovnávají se spoustou jako životů, který vidějí na sociálních sítích. <laughs> Ona existuje taková hezká jako sociologická teorie, kde existuje vlastně číslo 150, což má být to Donbárovo číslo, že lidi z nějakých historických dob jsou zvyklí vnímat zhruba 150 lidí, kteří byli v jejich okruhu a teďka jich vnímáme mnohem víc, tak jak moc je pro lidskou psychiku vlastně devastující, že výdáme a jsme schopni vnímat tolik jako dalších životů, který bychom normálně jako nepotkali. Před lety jsem na přednášce říkal takový, takovou statistiku. Než dorazíte do práce, když tady jako nebydlíte, jenom že kancel máte dole v baráku, že třeba 3000 až 5000 poutačů pozornosti mm. vlastně chce s váma billboard, city light vitrína, někdo na ulici auta, že vlastně to všechno, mm. jako to, a mám pocit, že to dělá nějakou jako takovou zahlcující atmosféru. Že jsme jako zahlcený tím všim, jako co se děje, co se dá koupit, co už, jaká je situace ve světě, co tamhle to, co tam ten, co můj soused, co já. Že jsme vlastně jako to. A že, že bychom mohli kultivovat taky nějakou dobrou rozlišovací schopnost, jako s kými můj kouč říkal, zajímavý, versus užitečný. Mm -hmm. Je tohle, Pavle, co teď děláš, jako, jo, to je zajímavý, a je to užitečný? Ne, není, OK. Mm. Tak aby měli nějakou rešerši, nějaký jako sortovací systém, a jak jsem říkal, tu kázeň, aby si člověk jako řekl, tak jo, teď jdu tady na Instáž, jdu to dělat. Už jsou teď apky, nádech a výdech, mm -hmm. zapínám si Instagram. Jak dlouho tam budu? A až mi to přestane, OK, takže půl hodiny. Proč tam jsem? Jenom budu mě Dobře. Tak aby jako lidi vlastně trošku si zvědomovali ty procesy, který se v nich dějou, protože oni jsou jinak hrozně automatický. Oni, nás si oblíkne ten automat a žije nás a my si připadáme, že jsme hrozně svobodní, když si vybereme v restauraci v meničku jako jo. Mm -hmm. Ale vlastně nejsme. Jsme napodmiňovaní těmhle těma věcma. No ale tady to porovnávání, jak se tomu, jak tomu třeba vlastně zabránit, protože já třeba to nemám tolik u lidí, ale vnímám, že mám takovou jako někdy informační přehlcenost, že mám pocit, že těch témat je tam tolik a já o všech nevím dostatečně do hloubky a pak si přijdu jakoby, že tak jsem jako, tak jsem ignorant nebo jsem blbá, že se o všechno nezajímám takhle hluboce jo. a jako spíš mám to problém s informacemi, než s lidma, ale taky to třeba na sobě pocituju, že Mám tendenci se jako porovnávat s tím, kolik toho vím Byl, s lidma na internet. Jo, jo, bylo by vlastně jako dobrý připustit, že v dnešní době jako vůbec nebo jako nic. No, to určitě. Jako, nevím, třeba. V, v roce 23 3 bylo daný uh, do prostoru internetu ob, objem věcí, uh, který lidi v, jako v roce 1900. Ne, takhle. <laughs> Jsem se do toho zamotal. Bylo prostě nějaký číslo, že třeba jako, bylo, bylo jako, dáme tam jako tisíc, tisíc giga něčeho, se tam dá prostě jako za měsíc, jo. A najednou ve 210 to bylo, že to, co se dalo za měsíc, se už ve 210 dalo za den. Mm -hmm. A ve dva patnáct to najednou bylo za minutu, jo. Mm -hmm. A dneska je to jako za vteřinu, jako jo. Mm -hmm. Tak to, jako když se jenom podíváte touhle optikou, tak je to úplně jako šílen. Bylo by dobré zjistit vlastně, co vás nutká k tomu, že potřebujete mít takový jako přehled. Protože mm. třeba vy, když máte, Anička má přehled, tak si pak nějak připadá. Mm. Když nemá přehled, tak si připadá takhle. To znamená, že je napodmíněná tomu, jakou, kolik má množství informací, tak se cejtí. Někdo to má v hadrech, někdo to má v ve vzhledu, podcu, no. přesně v počtu milenců, někdo to má ve vzhledu, někdo to má v počtu lajku. Důležitý je, že tam vlastně jako můžeme si všimnout, že tam jako otročíme něčemu, že když něčeho je nějak, tak my to hejbe s tím, jak se jako cejtím. Něco je, myslím, úplně relevantní, ale něco je, myslím, jako uměle vyprodukovaný. A když to člověk odhalí, což je to první, a začne si to uvědomovat, tak to je to první krok k tomu, že to teda můžu měnit a nějak ten proces můžu regulovat. Mm -hmm. Takže to, pro mě ta odpověď je, že když že musím od... od Odhalit ty mechanismy, které mě vlastně vhánějí jako do toho, uh, se ve finále takhle cestit nebo takhle necítit. Mm -hmm. Takže když tomu jako potom rozumím, tak můžu, můžu to nějak obsluhovat. No, ale ona se mluví i hodně o tom, jak třeba pracovat uh, s technologiemi, uh, když má člověk třeba malý děti. Protože spousta rodičů přesně řeší to tak, že koupí třeba tablet nebo telefon dítěti, když je už úplně malinký. A uh, na jednu stranu asi fajn, že uh, člověk, když vyrůstá úplně bez technolog technologie, tak za prvý mu unikají nějaký jako skills, který potom bude třeba v tom uh, reálném světě potřebovat. A další věc je ta, že by byl třeba úplně vyřazený z kolektivu, kdyby tohle to Chápu. neměl. Že jo? Hmm. Ale kdy je třeba takový jako správný čas, kdy dítě seznámit s technologií a jak s ním vlastně pracovat, aby ho to úplně nesemlalo? Protože to myslím, že je taková věc, kterou řeší mnoho třeba mladých rodičů teďka jo. Já si myslím, že teda to téma je míra, to téma, jak jste říkala přesně, jako kdy, já si myslím, že do dvou let vůbec by to dítě, mm. jako já bych dítě dítě, by se do dvou let nechtěl dát uh, takovouhle věc a uh, chtěl bych ho na to nějak jako zvykat a dávkovat, ale ne tak, jak to vidím u některých dětí, že vlastně ty děti úplně jako jsou fascinovaný tím světem. Oni jako objevujou, sklenička, koberec, flíček, lampička, všechno je jako nejlepší, úplně jako úžasný. A když to jako zregulujete jenom jako nahýbající se pixely na 30 cm čtverečních, tak prostě mi to přijde, že potom si jako nadělávám do svého vlastního hnízda, že to dítě se přestane jako zajímat o něco skutečného a přesouvá se mi hodně nějak divně do toho virtuálního. Takže přesně, jako já myslím, že od třech let třeba, bych to, takhle bych to chtěl já, nebo o a půl, měl by to být třeba nějaký malý rituál, že to jako v tom dnu je, ale to mm -hmm. nějaký kousek, který nevytěsní jako pískoviště, jízdu na, na odstrkovadle a takovéhle jako věci. No. Uh, ale vidíte, jako ta škála těch extrémů, tady jsou děti, budeš v lesní školce a on v 15. dostane poprý mobil mm -hmm. a všichni na něj čumějí, že je blázen a pak jsou uh, ko kojenci, kteří to mají u hlavy, jako když to mm -hmm. jako přeženu. Myslím si, že to je Uh, Jaký balans v tom? Přesně, a je to velmi individuální a vždycky uh, ty, těm rodičům se vždycky vrátí v dobrým i ve zlým to, jak s touhle věcí zachází. Protože když za mnou přijde maminka a říká, on, 10 hodin denně kouká do bylo a já říkám, kdo mu ho dá, kdo mu pořídil ten kom, kdo to má doma, kdo, kdo mu kupuje chipsy a tak dále, tak by bylo jako dobrý vědět, kdo stojí za tím úvodem do téhle tý hry. Protože mi chvilku plakal, tak já mu dám hned to, aby, za tu, ten obchod s tou pohodlností a leností, já chápu ty rodiče, ale někde má nějakou daň, tak by bylo dobré si to prohlížet jako tu abecedu trochu dál než jenom do C. Co já třeba vnímám by ze svého dětství, kdy já jsem tomu nebyla ještě tolik vystavená, protože si myslím, že uh, třeba sociální sítě přišla až v době, kdy jsem byla nějak víc v pubertě, tak uh, co jakoby hodně charakterizovalo uh, nějaký chvíle v mém dětství, byl takový element nudy. Že jsem neměla nic, čím bych se jakoby mohla v nějakou chvíli zabavit. A vždycky to byly ty chvíle, kdy jsem se jakoby dostávala, že jsem se jako přemýšlela, dostávala jsem se do nějakého jako fantazírování a takhle. A teď vím, že tyhle ty pocity už skoro nezažívám, protože když uh, mám nějaký jako prostoj, si prostě člověk vezme mobil a začne si to nějak zaplňovat. Tak jak moc je důležitá vlastně nuda? Nejenom pro děti, ale pro uh, i třeba lidi. Tej, na mě úplně jako rychle nějaká fakt jako va, va, vaše zralost a moudrost, protože úplně jako koukám na to, protože hm, poslouchám někdy, nebo jsem poslouchal profesora Stránskýho, Martina, toho ne, neurologa, mm -mm. který vlastně se zabývá, říká vlastně prostě, jako vytvořte milý rodičové pro dítě prostor, nebo že je OK, že se nudí, protože tam přichází ta kreativita, protože po mm -hmm. té nudě přijde i to, hm, tak tady budu kreslit fixou tak něco, jakože to je vlastně jako plodný a vy to teď jako... Vytahujete, tak jsem se tak na chvilku zadíval a co to je za dámu, jako dobrý, jakože vám vidím, že vám není jako 40 a že tyhle ty témata máte tady v notýsku, tak je to jako dobrý. A vy jste vlastně řekla, že teďka už to nezažíváte. No nebo jakože musím se vědomně donutit do toho, no. abych to mohla zažít, protože ten přirozený reflex je přesně, že když člověk, nevím, jede tramvají, tak jako nekouká jen tak z blokínka, pustí si hudbu, no, pustí jasně, si podcast, jasně. scrolluje někde. Jo. A já málo těch momentů, kdy nedělám nic? No, on ten, uh, ono to emoční já, který žije vlastně zesícený teď, uh, jako je to dominantní, protože chce nažrat teď, jo. Takže nechce hledat, uh, nevím, nejstaršího člověka v tramvě, hrát se sebou nějaký hmm. jako hry, nebo kdo smrdí, nebo uh, když zavřu oči a já nevím, jestli hlásí stanice, protože ne, prostě tramvají, jestli jo, hlásí, <laughs> tak prostě, jestli bych to dal i bez uh, počet stanice vystoupit, blbě, nevím. Že si můžu hrát vlastně s tím světem, ale. Uh, ta závislost na tom dopaminu, nebo že chci podnětovou jako hladovku vyplnit teď hned, je prostě jako silnější, než to, že vyrobím něco ze sebe. Prostě tahle ta věc udělala, že my jsme vlastně daleko větší konzumenti už než tvůrci. Jestli chci objevovat své tvoření, tak si musím zakazovat konzumování. A to je zase na každém z vás, kdo bude v metrem. Pojďte vyrobit, co vy sami jste schopni a jak jste samonostní, vyrobit si nějakou jako zábavu v rámci takového prostředí, než že jsem jako opičák a zase se jako budu dívat do krabičky. Takže ten návod je taky v tom, že si opravdu musím jako zakazovat něco pro nějaký vyšší cíl, že chci něco jako objevit. Jo? A když, uh, dělám i jako mužský kruh a takhle, a uh, ně, někteří ty chlapi říkají, hele, mám doma kočičku, pět let, už mi to s ním moc nebaví. A já říkám, jasně, takže se už všechno zkusili na světě. Mm, to asi ne, a já říkám. Takže se zkusili tu svoji vyžvejkanou žvejkačku, co si udělal i v předešlých a v předešlých svazí. Máš tady ty svý tři polohy a tenhle ten scénář, bla, bla, bla protože to jedete furt doklad, jak to nebaví, to je jasné. Uh, a já říkám, zkus, uh, zkus nemít orgasmus. Jakože milujete se kdykoliv, ale neměj orgasmus. Uvidíme, co tomu řekneš za šest týdnů. Hmm. To, co se bude dít s tím člověkem nebo s tím párem, když tohle to je něco, co si neumějí vůbec představit. Ale 90% chlapů to neudělá, protože nemají tu vůli a protože, jako kdyby jim někdo ten zážitek jako teď do těla pustil a on řekl, Karle, a to budeš mít? Tohle budeš mít, když si tohle odepřeš. Ale jak je to jako uh, nepoznaný, že vy vlastně jdete do obchodu, který jako kupujete trošku jako zajíce v pytli, jako jo, uh, tak se lidem nechce šáhnout zase po tom klasickým, teď se tak se prostě udělám, hotovo. Hmm. A říkám, no to jo, ale jestli se chceš dozvědět, jak chutná ta hra ve vyšší lize, musíš na ten oltář přinést něco nového, něco z vyšší ligy. Než to uděláš zase stejně a převalí se Fanta <laughs> <laughs> Takže vlastně ta nuda a nějak si nastavovat ty hranice v tom, aby jsem si dopřál moment, kdy můžu být jako jenom sám se sebou, je teda elementárně důležitý. Tak jo, každý. a to a to rozhodnutí, že taky jako, ty mysli dáte nějakou mrkvičku, hele, ale my to neděláme jen proto, aby jsme se unudili a okousali k smrti, ale děláme to proto, jako, že tam chceme něco zažít se sebou unikátního a nového, než skonzumovat dokola zase prostě své YouTubeko. Mm -hmm. No já mám teďka pro vás tady připravenou takovou kráťonkou anketu. Zkuste mi na to odpovědět vždycky nějakou první údernou věcí, co vás na to napadne. Jež má to bude muset stříhat. No to nevadí v <laughs> Existuje trvalé štěstí. Jo. A v jakých podmínkách může vzniknout? Normálně v vnitřních. Můžeme... Vnitřních? Jako, klasické může mít... osvícení, plná realizace svého potenciálu, že umím obejmout energeticky, emočně, mentálně prostě všechno, co se děje tři věci, které by každý měl zařadit do svého běžného života, aby se v něm cítil lépe. Jestli si chci cítit ve své každodennosti lépe, tak musím dobře jíst, protože to, co s, s ním a bude to nějaký blbý, tak prostě to tělo na to reaguje. Nebude mi dobře, takže jídlo. Takže celý tenhle, ten, co do sebe jako dávám, to musí být OK. Musí tam být pohyb, nějaký pohyb, pohyb, prokrovat se, hejbat, dejchat, prostě musím s tímhle, tím letím, s touhle věcí, která vozí tu duši, prostě tak tam musí být uh, něco, co ona má ráda. A pak by tam měl být právě ty zastavování a kontakt se sebou. Co cítím, co potřebuju, co už nechci. Protože když tenhle ten navigační systém vyladím, tak já pak vlastně jako vím, kudy mám mít a kudy ne. Motivační heslo, který zní jako největší krše, ale vlastně je pravdivý. Jediný, co může způsobit změnu, je akce. <laughs> největší zabiják duševní pohody je? Výčitky. Je láska rozhodnutí? Ne. A je rodina základ státu? může být. Je tam ještě často taková jako glorifikace, takový ty jako hustle culture. Musíš vypadnout z toho Matrixu, musíš jenom vydělávat prachy a takhle. Mě by zajímalo, proč jako společnost klademe takový tlak na výkon a na nějakou jako finanční stránku. Já myslím, že to je ze strachu. A na který, jako, že je hezký, že vás právě takhle můžou zapřáhnout do toho ovčína, Uh, samozřejmě budou mít takový ty keci jako finanční a časová svoboda, že jo, na to hmm. vás jako nikdo neví. příjem. No samozřejmě pasivní příjem, to je nejlepší. Ono, uh, já dneska vidím lidi, kteří mají pasivní příjem, ale to, co museli udělat pro to, aby ho měli, a potom chtějí mít víc pasivního příjmu. Takže vlastně jako votročíte, jedno si otročíte tady, nevím, v nějaký jako firmě pod nějakým hrozným vykořisťovatelem, a nebo jestli jako vlastně jste vy sám sobě hmm, a máte tady. jako dobrou bajku o tom, že pasivní příjem, hele, a ve 40 Budu úplně svobodný. Tyhle lidi, co mají ale 20 let vymletou palici, budu svobodný, ale jedou 15 hodin denně. Tak to není, že ve 40 dají nohy na stůl a v pohodě. Dneska jsem měl zrovna jako klienta, který mi vlastně řekl, že má závislost na vydělávání peněz uh -huh. a že vlastně nemí, neví, co má úplně dělat, jako když má volno. Uh -huh. Říkám, jako se někdo učí plavat, učí běhat, chce zubnout tak jsou lidi, kteří se budou seznamovat s volnem. Že to vás na základ se neučí. Tam má furt říká, tohle musíš k maturitě se připrav v Někdo něco říká. A pak, když to přijde, najednou jsou prachy a je čas, tak my úplně jsme jak, jak, ochrnutý. říkám, my se s tím děcka musíme naučit. Budeme chodit do první třídy volnočasový jako aktivit. Jako, co to znamená volno? Takže budeme tam mít nudu děcka, chvilku nebude žádný flow a budeme tak jako... To je, je nevyužitéj čas, já jsem k ničemu. si připadat, nehodnotně, Bude si připadat, tohle je všechno součástí toho učiva. A pak najednou přijde, je, já mám chuť, tady je výstava na kampě. Tam no hurá. My totiž, když tomu flow nedáme prostor v tom dnu a bude tam jenom vyrýsovaný ten kalendář, tak my nikdy nezažijeme to, že nás něco jenom tak napadá. My musíme kultivovat ten sval tím, že mu necháváme prostor, stejně jako máme svoje fitka a další věci. Jeden kamarád měl tátu a on měl na vizice vlastně úplně brutální moto, jo. Vždycky existuje ještě lepší řešení. Tohle je cesta do nespokojenosti. Protože spokojenost přichází až tehdy, když máte něčeho dostatek. Když máte ke, svíčkovi ke svíč, čtyři knedlíky. A chlapi mi říkají právě někdy takhle borci s firem. Pavle, čím víc, tím líp. Tak tam to není pravda. Kolik chceš ke svíčku? Čtyři, Já říkám, 15, sežereš tohle. To mi bude blbě. Právě, takže čím víc, není tím líb. Ale protože lidi nemají tu risku ty spokojenosti nějak nadefinovanou, nebo ji ne, ne, necejtěj, tak vlastně jsou nenasytní a ta hladová díra vždycky řekne víc, další, nový. A přitom jsou vždycky odkázaný jenom na ten svůj zúžený kredit jako prožívání. My neunášíme ten evoluční vývoj skrz tu modernizaci, která vlastně technologicky a technokraticky vlastně jako dopuje všechny ty lidský témata, že o peníze, vztahy, štěstí, figuru, všechno to vlastně je jako ze sína. My jako neumíme ten aparát, my to neumí uníst, protože ono to vlastně nasedá na ty uh, naše vnitřní nedostatečnosti, na ty komplexy. Takže všechno tohle to umocňuje. To jsou všechno ty promítací plochy, kdy vy to vlastně jako zažijete. Takže on je odepsal. Mm. A, a, protože jsou dva typy jako reakcí. Jo. Máte dětskou a dospělou, když to mm. jako zjednoduším. Dětská je sebestředná. Mm. Ty, on, on, ne, on Na e-mail mi neodepsal už dva dny. kdo já jsem? Víš, co, o co si myslí? Takhle, to ta dětská, sebestředná, je nejdůležitější prvek mm. ve vesmíru. Ta dospělá, tu poznáte jinak, ta je kontextová. Ta dospělá se projeví tak, že, možná mu to spadlo do splenu. No. Možná toho měl hodně. Jo. Připomenu se SMSkou. Mm -hmm. Cítíte totohle? Jo, jo. A všechny ty vlastně jako zraněníčka, jsou umocněný tím, jak je to tady jako rozjetý a všechno, co je dostupný, takže všechno, co před 50 lety měli v nějaký jako podobě a prostě na dopis čekalo týden a všechno no bylo jako v pohodě, tak se to urychlilo, takže se to urychlilo, červenou fixou se to všechno potrhlo a teď to všechno jako bliká já jsem vlastně ve velký prdel, zralost, nezralost, jako mluvit o tom, a ne, nebojte se o tom mluvit už od začátku, protože si o tomhle nebudete mluvit od začátku, tak to, co si pak vyzvednete po třech letech, tak jako to budu mít zase dost klientů. No a jaký? tak to je dobře pro vás. Jmenovala pečky, musíme udělat nějaký vztahový podcast, jo. to by bylo jako fakt jako dobrý. Tak jo. Tohle byla bezplatná část rozhovoru s Pavlem Moricem. V celé verzi rozhovoru, kterou najdeš na našem webu v rámci předplatného Refresh Plus, jsme se bavili o motivačních koučích, tlaku na výkon, ale také o vztazích v digitální době.